Dobrý den, právě začínají aktuální zprávy televize Otrokovice. Vítejte u obrazovek televizorů, monitorů či mobilních telefonů. Výstavu fotografií Jana Kasla s názvem Dekáde je možné zhlédnout v Otrokovické galerii. Jan Kasl se už jako velice mladý dostal mezi světovou špičku sportovních fotografů a patří mezi elitní třídu portfolia společnosti Red Bull. Velkoplošné snímky z celého světa jsou k vidění až do 3. února. Dnešní výstava už podle názvu Decade napovídá, že je to ohlédnutí 10 let zpátky mý kariéry, 10 let sportovní fotografie, takže zde můžeme najít fotky od 2008 až po 2018. Musím říct a musím se přiznat, že většina z těch fotek tak vznikla při nějakým, je to vlastně jako komerční práce, že většinou jak já fotím, dejme tomu od nějakého roku 2010 pro Red Bull, tak dostávám zakázky většinou jakoby tvořit nějaký content z výletů se sportovci. A já sám si vlastně vymýšlím jakoby ty lokality, kam si pojedu a tam vlastně vytvářím takovýhle jakoby content, takže jako to, ten námět a všechno, co se tvoří za pochodu a je to většinou jako na základě nějaký zakázky. Naštěstí většina těch fotek je inscenovaných, takže je to úplně v pohodě, že já vlastně většinou, dejme tomu, když si vemu Vávru Hradílka, tak si vymyslíme, že bude sjíždět nějakou řeku, dejme tomu, tady máme spoustu jakoby fotek, kde Vávra sjíždí jednu z krásných řek v Rakousku, ale my si uděláme location check, já si najdu tu pozici, tam dojedu autem, počkám si na něj a on si jde tu část řeky, takže vlastně jako já jim absolutně nepotřebuji stíhat. Jediný co, tak vlastně jakoby třeba snowboarding, tak šlapu s nima jakoby ty ski Alpy nebo prostě na Splitech hory, takže samozřejmě nějaká fyzická zátěž to je, ale není to nic hroznýho. Já mám štěstí v tom, že většina mý práce je s kamarádama, že vlastně třeba s Vávrou Hradílkem trávíme jakoby mimo focení spoustu času, takže vlastně jakoby ta práce se vlastně ani nedá říct, že je práce, takže dejme tomu, kdyby mě jako vypíchnout, tak je to Vávra Hradílek nebo Evička Samková. Teďka právě s Vávrou řešíme takový velký projekt, já jsem řekl teďka, ale on to není teďka, už to řeším asi 5 let, ale vypadá to, že konečně se vydáme do Grónska pátrat po kořenech kajakingu, tak určitě potom bude velká výstava a i dokument, takže to bych hrozně rád pozval, dejme tomu v roce 2020 se určitě o tom dozvíte a to bude taková jako další můj milník jako fotografické kariéry.